Do pušky, no, tři rány, no. Zásobník tam. To je ještě do pušku, ty to normálně. To taška. To malo, prosím, to patrný. Ty král, toho je, ty vole. Počkej, mami. Pozor. Vyn ho nábojek, ty vole. Další samopál. Prázdný. To někdo chodil cílet něco. O, to je zase celý. No to si mohl někdo prostě schovat. Samozřejmě, že to schoval. Skrejt to. Co tady dělá? Já to musím mlátit, ty vole. To ne, na to se vyprvní, to nečistí. Ale zlo je mravenčí. Zde se náhrabí. Tady je samotná kůlka. Tady je patrna z devítky. A. Tím nedostaneš do hlavy. To ti proletí hlavou. Ukaž. Počkej. No už je pípa. To je pípa. Tak já to dostavím chvilku, jo?